Dobrý den, jmenuji se Vladimír Krampol a v obchodu s květinami jsem od roku 1998. Svůj sen jsem si ovšem splnil až v roce 2011, kdy jsem spolu s manželkou otevřel květinářství Stará vesnice v Plzni na Americké třídě. A je to prostě úplně jiné květinářství. Víte co? Zvu vás na krátkou prohlídku. Víme, že květiny mají svoji duši a stejně tak má svoji duši i náš obchůdek. Práce je to sice krásná, ale samozřejmě náročná, tak se pojďte podívat, jak to vypadá, než ty květinky přijdou k nám na pult. Takže tohle je naše království, je 3:15 ráno a takhle to dvakrát do týdne vypadá, abyste měli čerstvý květiny u nás v krámu na pultu. Takže teď jste viděli dovoz květin z Holandska a takhle to vypadá 4x do týdne. Ovšem, jednou je to Holandsko, jednou Itálie, jednou Německo a samozřejmě taky nesmíme zapomenout na český zahradníky. Od těch bereme všechno, co je na balkon a všechno, co je ven do zahrádek, na skalky a tak dále a tak dále. Tady vidíte řezané květiny, různé druhy růží, od červených, žlutých, růžových, béžových, tulipány, pivoňky, frézie, alstromérie, gerbery, slunečnice, lilie, obyčejný lilie, žlutá, oranžová, červená, chryzantémy, karafiáty, minikarafiáty, irisy, mini gerbery a ještě bych mohl pokračovat dál. Tohle všechno je v podstatě už dneska běžně k dostání na našich pultech. Kromě velkého množství řezaných květin, samozřejmě naše gro jsou také hrnkové květiny a orchideje. U nás asi nejznámější orchidej, to je Phalaenopsis, samozřejmě ten k dostání je už dneska ve všech květinářstvích. Tak my kromě tohoto druhu se snažíme dostat na naše pulty i takové takzvané špeky, mezi které třeba patří tato kokosová orchidej, která opravdu, když si přivoníte, tak skutečně voní jak kokosový stromeček v autě. Mezi další naše speciality patří bylinky. To je samostatná sekce, kde už si naštěstí naši zákazníci zvykli, že to u nás v obchodech dostanou. Takže tohle vidíte jako stromkovou bazalku. Dále pak vidíte za mnou levandule, rozmarín, bobkový list, skořici, stévy, která je momentálně vyprodaná, bazalku, další thajskou, tentokrát oregano, majoránku, tymián a tak dále. Mohl bych pokračovat. Tak a tady už vidíte zboží od českých zahradníků. To je zboží, které většinou máme na balkonech a já jsem rád, že třeba takového anglického muškátu prodáme více než 1000. U nás na pultech dostanete i svíčky Yankee, což je asi nejkvalitnější značka u nás na trhu, co se svíček týče. Samozřejmě je to trochu dražší, ale zase 100% parafín, asi je to svíčka vhodná pro alergiky. Velké množství zboží tohoto druhu máme u nás na pultech. Takže to byla krátká prohlídka po Staré vesnici, ale to zdaleka nebylo všechno. Máme obrovský výběr hrnkových květin do domácnosti a samozřejmě taky dekorace, doplňky. Ty převážně pochází tedy z Německa, ale
pojďte se na to podívat, přijďte k nám, budeme se na vás těšit.